Zde já mám pro vás jednu blbou a jednu dobrou zprávu. Blbá je, že série Ticket Light z Minecraftu se ruší kvůli bugnutí mapy a zemření v dimenzi a potom stále respawnutí a takové různý blbosti, že vlastně se už to vůbec nedalo hrát. Měl jsem takový různý obrovský krátery, jako by to byly query, ale já jsem vlastně žádný query neměl, tak tam byl vytěžený i bedrock. Nebyl to načetlý chunk, protože jsem tam vždycky spadnul, umřel jsem tam. Bulka baráku mi samozřejmě zmizela, nevím kam, samozřejmě bedny. A ta dobrá je, že začneme hrát úplně novou hru a to je Sacred. Sacred je vlastně placená hra, já mám od toho dívko a dáme si nové tažení a teď si můžeme vybrat třeba gladiátora. Ten vlastně hodně naboj blízka, potom tady máme Safaru, nějakou lesní elfku, což je lukostřelec, temného elfa, potom bojového mága a upírku, jasně, to je za naboj, ale může i kouzla. Takže já asi přemýšlím, že buď to sám tady mága, anebo upírku, jedno z toho. Takže já si asi mám upírku a začneme s upírkou. Takže já jsem si jmenuji si jmenovat třeba na questman.cz upírka. Co tady to? Stříbro. Ne, bronz ne, stříbro, dáme bronz. Dobře, dáme spustit hru, já jsem to chvilku bude načítat. Tak počkáme si chviličku. Tu máte ten vlastně znak té hry, jak to vlastně vypadá. Tak, teď to mám takový úvodní video, co se vlastně stalo. Díky čemu jsme vlastně jakoby... Díky čemu je to vlastně ta zápletka základní. Tak videa zatím nebudeme přeskakovat. Dobře. Nekromance Shadar vyvolává démona a neuspěje, bestie s hlubým pekla je volná. Kopeš se potu a probouzíš se z neklidného spánku. Další z těch snů jen tenhle vypadal tak skutečně a současně neskutečně. Ten sen... Dobře, dál časí si už nebudeme. Máme tady si nějaký výcvik, takže... Tak vypadá naše bojovnička, tady máme nějakou truhličku. Sebereme si to. Dobře. Normálně ičkem máme tady ty. Aha, ten tam nemůžu dát, aha. Kam to dávám, Aha, sem. Já nemůžu dát double, aha, já nemůžu double. Jo, takhle tady máme jako schopnosti nějaký. Dobře, ičkem normálně dávám batoh. Čím ještě co dáváme? Jo, očko je ten, možnosti neboli ty. Aha, pozastavit ty P. Aha, tady to je uložení hry. Zboj zadí kůže, aha. Takže dobře, Ačkem se asi sbírá automaticky. Jasně, Fkem, to jsou bojová umění, která máme. Máme tu, aha, proč ne na upírku, to nebudeme, protože dáme spár, budeme mít spáry. To bude nejlepší zatím. Tu máme samozřejmě upíří, ty různý si nemůžeme poslat ty netopíři. Potom tu máme kombinace jsou ty, že vlastně u obchodníka se to zkombinujete. Dobrý, to mám, zatím začneme, máme tu otevřenou truhlu, byly v ní zlaťáky. Máme dohromady, dáme zlaťáky, tady máme 38 zlaťáků, krása. Tu máme nějakou blbou knížku. Jo, a už já možná i vím. Kudeme se ještě Elko. Jasně, Elko jsou knihy, neboli úkoly. Máme tu hrdinu, upírka, jo, takže to je něco o naší upírce. Potom tam knížky, statistika, aha, historie hry, noční modlitby, promusy s víckou pod zemí, dobře. Takže dobře, dali jsme Elko, že Elko máme jako knihy, jako úkoly. Cčko je na kombinace. A Mko bude jako mapa, ano, mapa. Jsme tady, musíme se dostat asi někam sem zřejmě. Že? A nebo ne, dostaneme se sem někam. Zatím. Tak já zatím budeme muset ještě překonat hodně docela věcí. Počkejte, já se ještě půjdeš zpátky nahoru. Tu zřejmě něco bylo. Ne, to byl ten východ. Protože tu máme další truhlu. Tak tu máme někoho. Jasně, dobře, musíme ji doprovodit někam. Takže já ji doprovodím, nevadí. Moc mi tam zatím nechci jít někam doprovázet.
Ačko nic se není. Dobře, tady máme další truhličku. Sebereme si krmení. Kniha nemrtvý, hele. Tak, teďka se budeme do knížek. Aha, takže tady máme nějaké knihy. Tady máme takové upírka, nepřátelé, upírka. Jo, to je něco tady, to s tím číst asi nebudeme, to je blbost. To čeká číst, než... Jaj, kam mi to jdeš, upírko? Kam mi to chodíš? Jaj, vezmeme si další. Já jsem si něco přečetl, nevadí. Tak a tam máme nějaký nepřátelé. Ty zneškodníme, hele studna, tu se bude chodit. Ne, kam jdeš? Tu máš. Zabil jsem tě. A jsi mrtvej. Tak až na to tudy. Já, tu máš. Slej kluk, zebni. Jo, trefil jsem se a jsi mrtvej. Jaj. Trochu krvavý, ne. To nemá být krvavý, ne. No nic, takže já si dokážu zatím pro toho do své studny. Hele. Léčivá lahvička, tak to nebudeme bez potřebovat. My nepotřebujeme již nic. Koukneme se na Mko. Jsme tady, máme se dostat někam sem. Ne, bože můj. Pojďme po cestě zatím. Právě jim dáváme kombo, což je docela dobrý. Takže hop, jdeme, běžím. Jaj, dobře. A vlk. Toho zabijeme na jednu ránu určitě. Nechý žít. Zlej pse. Proč neumíráš? Já mu usek hlavu, ne. Já mu usek hlavu, sakra. Mag, hej, co tady děláš? Pojď sem, ne. Tu máš. Ne, malo hapeček. Pojď sem, ne, mrcho. Já, zemřela si. A ty taky zemřeš. Jo, teďka ty zemřeš. Proč neumíráš? Já ti dám do mě útočit. Zlej kluk, zhebni. Zemřel jsi. Nemáš šanci proti upírce. On do mě útočí, ne. Kouzelný úkryt, hele. Menší dávka soustředění, jasně. Teď to požiju jak mezerníkem, jasně. Budeme si, co jsme to dostali? Dostali jsme boty a gladiátora. Což jako zatím sem, to nebudeme zatím potřebovat vůbec, ale. Co jsem to dostal? Skok ze spáry, jasně. Bojová umění. Aha. Jasně, to bude pro upírku. Dobře, jdeme dál zatím. Trochu jsme umřeli. Zloději zhební. Vezmeme si Ačko, máme. Hele, kuš. Máme kuš. Kuš je zapomnění, jasně. Máme, ale je to větší damage. Jaj, jak se to přepíná? Aha. 1, 2, jasně, 1, 2. Mám kušičku, no. Zajíci. Stůj zajíci, zlej zajíc. Jaj, dáme si 2, ne, 1 si dáme. A tady to bude jak, ale. Aha, dobře, co po mně chceš, ale já potom nic nechci, bohužel. Ne, potom jaký nejde, ne, tebe neznám, jasně, jak neznám, nevadí, no. Dobře, já někoho zabiju, no teda, udělám to pro tebe. A máme tu dovednosti, znalost zbraní, upírství. Dáme si znalost zbraní určitě. Teďka se přebereme na schopnosti. Fyzická regenerace nechceme, sílu budeme určitě chtít. A nebo obratnost, ovlivňujeme míru obrany a poškození střelnými zbraněmi, ne? Ne, jsem to nic, dobrý. Aha, to nechci, jaký dušení, to nechci, jaký fyzickou regeneraci, taky nechci. Síla. Síla zvyšuje hodnotu vašeho útoku, škody při boji zblízka a vaši úroveň zdraví, jasně. Že ochranu vašeho těla snižuje účinky jedu. Jasně, že se budeme dávat asi možná sílu. Budeme mít aspoň větší zdraví.
Pak si, hele, ovce, na tu zaútočíme. Hihi. Jasně, musíme se vrátit krásně zpátky. Takže zatím pojdeme tady to. Tak co, projdu to? Jo, prošel jsem to, máš smůlu. Hop, vezmeme si helma, ha, máme helmu. Ty vůbec, já jsem fešák, já jsem úplně fešák, no, fešák seš. No, fešáku, no, jsi fešák, no, fešák, strašný fešák. Píš fešanda teda. Děj, co děláš? Co děláš? Otevřít dveře, ne zavřít. Jsi blbý? Blbá upírka? Kniha dějin. Máme další knihu, nevadí, nebo mi potřebovat ty. HP se 5 zlatých. Jak to nebo tě zabiju? Ti říkám rovnou. Okradl jsem tě, no. To nevadí. Vyděláš si znova. Haha, tu mám nějakou komodu. Se bude hodit. Vykradám vás, no. No tak nenadávej, že tě vykrádám, no. Máš to mi tam čený, to je tvoje mínus. Bože, jak ti něco dám, no, dám ti něco, no, dobrý. Facku ti dám, to ti bude muset stačit. Hele tu, prase, jo, prase, to je boží. Kvíčuně, hej. Jsem dostal, já jsem dostal díku, jo. Ne, hej. Já tam ti položit. Co mám tu kuši zatím nedaleko bych měl. Já se nějak zatím dáme pryč. Já nechci mít tu kuši, já chci mít mečík, ať jsem hezky fešanda. Hele, další ten, budu sbírat asi. Hop, vezmeme to. Co chceš? Já nejsem na prodej, ty jsi na prodej? Ne, já nejsem na prodej. Jo, proč nechci? A tady máme léčivý nápoj. Tady to je truhla, do které si asi můžeme ukládat různé věcičky. Zatím je nebudu muset použít. Jo, já jsem starý, jo. Já jsem starý, jo. Ti dám, že jsem starý. Dítě jedno malý, mrňavý. Nechoď za mnou, nebo tě zabiju. Nechoď za mnou! Bože, uchylná děcka. Pomoc! Aha, tak já jsem dal. Ne, kapsel ten. Tab. A tady máme jako menší mapičku, no. To je dobrý, to je nejlepší. To je ještě lepší než ta mapka na M-ku. Fakt dobrý. Snad nás nikdo nezabije. Jo, bože, nemusíš tam chodit se mnou. Vypadni. Vypadni! Já se bojím. Bojím. Pryč od něho. Pryč. Pryč od něho. Zabije mě ještě. Rychle pryč. Nech mě žít. Já tebe nechám žít, když ty mě. Tady je, utíkej no za mnou. Utíkej, holka. Od čeho máš nohy? No, pojď. Tady dobře, jako projdeme hezky. Hele, jaká lama. To spíš to je srnka, ne? Srnka, no, srnka to je, srnka. Krásná. Hele, vlk, no tak pojď na tě. Ňá! Tu máš jednu. Teďka sám já. Pojď na. Co chceš, tu máš jednu. No, tu máš. Co jsi chtěl? Kouzelný kryt. Yes. Jsem to dostal. Ne, bože můj. Teda tam tu. Ne. Co chceš? Něco dělám. Neruš. Říkám neruš. Tu máš jeden mrňavej kluk. Mám tu králíka, že i ty králíci jdou zabíjet. Hele, lupič. Co děláš? Tu jak nařve. Kdybys to slyšel úplně. Ty vole, to je úplně brutální. Ona je úplně brutální. Los proti ohni. Bytost. Já mám zbroj +1. Ne! Já to ti použij, dej. Proč všichni musí krvácet? Ach jo. To je dnešní svět. Pojď na. Já. Máš tam čeho jsem zabil? Jaj. Já. Zhebni. Ty taky zhebni. Já se trefím až na 5. ránu, to už by byl ten vlk dávno mrtvej, hej.
Jaj. Pojď, já. To máš jedno, no. To se dělá starý paní. Utíkej, Jolando. Pojď ne, tě budu snajpit. Utíkej. Ne. Zhebni, ty taky zhebni. Pomůže ti to? Já tě nemůžu healnout. Ne, Jolando. Nechoď se mnou. Budeš stará, budu to škaredá. Neseš mě asi. A pojď ne. Tu máš Jolando. O, další level. Yes. Dobře, dáme si level, máme tady na schopnostech. Dáme se asi zase na sílu možná. Takhle. A schopnosti, nová dovednost, ale. Konstituce. Zlepšuje zdraví a zvyšuje rychlost uzdravování. Ne, tohle pokryje. Tato dovednost zrychluje provádění a zkracuje dobu potřebnou na obnovu všech upířích. Nechci. Ne, znalost meče, zvyšuje účinnost a rychlost nechci, znalost seky, taky nechci zbroj. Ne, odrážení útoku taky nechci. Odzbrojení. Já nechci znát sekery, tak dáme třeba odzbrojení. Dobrý, a třeba se dáme na odzbrojení a na znalost zbraní. Tak dobrý, holka už je zdravá. No vidíš, jak to prospělo, holčičko. Jdeš se mnou, no, hodná holka. Já nemluv na mě, jsi otravná. Nic víc. Chceš dát podržet, tu máš. A jak můžu ozbrojit vlka, hej, to nechápu. Pochopíte někdo? Jak člověk může ozbrojit vlka? Já teda ne. Tady seš! Já! Co chceš? Chceš se snoutat? No, tu máš. Ne, nechci žít. Rychle. Hop, dobrý. Co chceš? Tu máš. Hej, já jsem ho mysnul, už by byl dávno mrtvý, tak co jako? Tady bude, hezký věci. Železný meč, je lepší? Dobrý? Ještě lepší? Jaj. 49. Tady to je blbý meč, fuj. Takhle budu mít jeden meč v ruce hezky. No. Já jenom tolik zlatých. Kříža koně, lehký koník, zdraví 52, no jasně. Cena, ale já nemám tolik peněz, bohužel. Nejasně. Tudy. Jo, a tady mám takhle portál hustý. Když nechceš dobře, tak si trhni. Jaj, bože, takže já si prodám ten úkol. Aby jsme měli co plnit. Zatím říká, hele, tady byl nějaký ten. No, tak tady to si vezmeme, hop. Jaj, jak to ten upír žije. To nic není. Jaj, já nemůžu nahoru do sítky. A tady mám nějakého obchodníka krásnýho. Takže se s ním vezmeme pár beden, dáme hop. Tady teďka další zlato, půjdeme se ještě jako sem dovnitř. Sem tu nic nemáme. Jdeme si k obchodníkovi. Nic mi půjdeme, to je jedno. Jasně, že prodáme tady to. Uši prodáme, tohle to prodáme, krátký meč prodáme, tohle to se tím nejtěžší, se tím necháme u sebe.
pak taky budeme prodávat. Zbroj, jasně, musíš nebo kupovat a různé. Mám to nějaký ten, no nevadí, zatím to kupovat nebudu. Mám to něco takového podobného. Temný elf to nepotřebuju. To by nějaký botičky. Jen co je tady to dole? Hele, poškození nefritový. Obrana 14, co má tady další? 8. Nemám dostat zlata, kolik to? 8000, já mám 6, no! Jsem chudej. To není fér. Já nechci ohoru čakale. Něco lepšího tady nemáš? Mimo poškození? Nemáš. Tak dobrý, právě jsem co jsem chtěl. Měj se. A další ta studna. Hop. Dobře, co pak chceš ty? Jasně, kam mám jít nějakou kovářkou. Jasně, kde je kovář, tady to je ono. Je tady ještě jeden ten, koukneme se k němu? Asi jo, koukneme. A tady nějaký sud. Jasně, potřebovaný opasek bolesti, já nepotřebuju. A já nepotřebuju to. Děkuji, že jsi mě pustil, ale nemusel si. Jaj, tady další něco divného. Haha, moje. Já co mě tady prčkáš. Dobře, tady máš různý, to nepotřebuju. Tu nemáš nic pro mě? Zloděj mečů. Já mi to furt mluví, to je úplně otravný. Ať tě Bůh proklíná. Kam mám jít? Jasně, najdi ztraceného kováře, jasně. Je tady, takže kramko vyjdu ven. To by asi, nebo ne. Hele, tady je. Já nechci nic otočit. Kam jdu? Dobrý. Jasně, jde kovář. Hele, tady je jeden. Tu máš. Zemři. Jasně, že neumíráte, no, mi to je ale jedno. Tu máš. Kam mám jít teďka? A žádná odměna, jo.
Jaj, žádná odměna. Je to nějaký nějaký nepřítel to bude. Tady seš. Já. Ukáž na řadu ty. Když jsi zemřel. Bytost plus 1, jasně. Obrana plus 17, takže tady to si vyměníme. Tady to asi též, jasně, vyměníme si to i též. Říkal jsem, tak až teďka jsme vždycky kompletní. Jaj, dobře, že pojďme tím jako sem. Budeme se, aha ne, já chci mapu. Hele, můžeme ještě něco plus. Takže upírství nechceme, chceme odzbrojení, nebo zase zbraní. Aha, já se nemůžu stát dál. Tím to necháme být. Je tak dobře, ale dáme Elko. Kde je kovář? Je to zrovna nějaký ten sedí. Je, ale kam tím pádem mám jít? Je, někam jinam, jasně. Já musím si tady jako v tady ve schopnostech. Sílu. Tak dobrý, teď jako ještě chvilku půjdeme. Tady by měl být spálit ten portál. Jak se domnívám. Já proč dovolí za mnou? Já nechci ohrozit. Jaj. Tu máš jednu ránu. To tě naučí. Tohle tě taky naučí. Ňá. Tu máš. Jo, tak už se naexpíme, no. Pojď ne. Tu máš. Pojď sem, neboj se mě. Tak, zemřel si konečně. Tak zajímavý. Ne. Křiklavá sedláková šavle. Aha. Já budu potřebovat si vyrobit nějaký obouručný, abych mohl mít konečně nějakou obouručku. To bude nejlepší. Pojďme třeba sem, ještě pojďme tady to pobřeží, že tam něco ještě náhodou není.
To by nám bylo. Hele, tady jsou nějaký zlodějové. Hele, nějaká, hele, jeskyně. Hustý. Wow, tak tady se bude hezky expit. Máme komodu. Aha. A tady bude nějaký, tady už je nějaká svíďárna. Co já už to máně vidím. Já to se radši budu obcházet jednu po jednom. A tady mám nějakýho divnýho chlapka. To zabijeme. A ti neotevřou. Ne, nemůžeš žít. Pojď na. Co do mě dáváš kouzlo jeden mrňavej. Páchnoucí zbroj, aha, takže zase temního elfa, no. Jak vidím, že jsem možná měla toho temního elfa, protože na opírku vůbec nic napadá. To jsou už jako dveře. Pojď na, tě nebojím, tu máš. Hodnej kluk. Vidíš, že to šlo. Hele, ničivý palcát. Dáme obourčák. Tady to je pěstější. Tak, můžeme jít. No počkej. Takhle a je to jedničku. Musím obejít, ne? Jo, musím to obejít. Obírám hezky. Tady další bednička. Tady vezmeme si další bedničku. Tak a jdeme. Pojď, pum. Proč utíkáš? Já bych tě nezabil. Mňa. Jo, už říkáš úplně, moje hlava. Že? Už to pečka. Ahoj, holko. Děkuji. Co mi to dala? Spáry smrti, tvrdý zásah. Co mi to dala? Úroveň 2, UP. Nějaký lepší asi. Já. Tu máš. Jsi nečekal, co? Že to bude takhle rychlý. Že tě zabije. Kluk. S očičí postavou. To je strašný. Já to muset celý obejít, ne? Aha, budu muset to celý obejít, nevadí. Kam mám jít? Třeba jsem. Nebudu. Jaj, to tady na mě sekáš z dálky, no. Jo. Zemři. Ale co jsi mi to? Poslední, aha, zase něco nový. Zase něco ne pro mě. Dobrý, koukneme se, ještě tady je nějaká místnost. Aha, tady ještě nějaká. Prosím tě, až tam někdo není. Je tam někdo. Máš. Nějaká díka. Poškozené boty, jasně. Z páry pádů, hezký věcičky tu máme. Tak dobrý, jdeme ven. Tudy, myslím, že jsme přišli. Ano, přišli jsme tudy. Tak jsme venku. Jasně, tudy chodit nemusím, já to zase obědu stejnou stranou. Protože tady mlha. Já neznáším mlhu, já se mlhy bojím. Ne. Znám zbraní. Já jen jsme zase. Aha, další úroveň, jasně. Tak se sáme odzbrojení, no. Nic nám nezbývá.
půjdeme hezky. Běžím. Co se mi... Jo, to mám ještě tady vlastně. Zase sílu si zvýšíme. Dobře, zdraví máme asi 4 zbývá bodů, 4000 něco dobrý. Já tu mám nějaký únos. Tak si tudy půjdeme, ne? Aha. To budeme jít při cestě potom. Jaké to jdu a splnění úkolů. Takhle. A tu dole jsme neměli mít správně úkol. Jo, máme tu úkol hezky. Co s tím ještě půjdeme? Mám štít? Ano, mám. Tak mám penízku. 8001. To s tím budu muset strčit, ale. Ahoj, kamu. Takže dokončeno, jasně. Kde kovář? Únos jsem už udělal, kde kovář mám taky už udělaný. Hele, motika. Proč motika, tyjo? Je, jako se to meč jmenuje, jasně. To je hodně dobrý meč. Musím ještě si to znovu dává. Jasně, úroveň, já. Jasně. Jo, to je proto, kolik se mi tam vejde, jasně. Tak dobrý, musíme dát ještě jednou. Tady máme to takovýhle krásný mečík. Tak, kabrnění. Tady máme dokonce na to i 3. To bude hezký. Takhle. Máme to úplně epický brnění, teda úplně epický. Se máš takhle helmičku si dáme a tam se dáme tady to. Tak to. Tak to je všechno, teďka. Aha, počkej, tady to mám lepší zbroj. Obrana 30, tady to mám obrana 31 hezký. Všechno tak udělám. Ale nikdy nevíte, dobrý, tady máme ještě něco. Protože tady už nic není. Takže mám jako obchodník covidu, kde? Takže bude tady. Obchodník je tady. Tady je obchodník, jdu na blbou stranu. Plně hezky, prodám to u něj. Dobře, takže. Ano, chci to prodat, to chci taky prodat, to chci taky. Tohle též, teď to nebudu prodávat. Cože, proč jsem to kupoval? Nechci koupit! Jasně. To zatím to prodáme, tady to prodám, nebo ne. Bojové umění, dobrý kombinace. A jak dám? Vlastně umí star kombinací.
Tak kam teďka půjdeme? Jasně, takže pojďme třeba tam nahoru, možná tam nahoru. Já nechoďte za mnou. I am crazy, I am nebezpečný. Na takovém začátku jsme otevřeli tomu dítěti. Vražedné dítě. To je hrůzná představa. Nikdo úkol nemá, dobrý. Tak jak půjdeme jako sem. Koneme se, kde jsme se objevili, nebo ne, dáme spíš Mko. A jsme tady. Takže jak jsme půjdeme jako dolů. Jo jasně, já jsem říkal, že půjdu po ten úkol, že půjdu. Únos. A to já dodržím, půjdu tam. Jo, seš ty, ještě ten škaredý kluk. No jo, seš škaredý. Ahoj. Jasně, dal jsi mi jenom zlatý, ale co dál? Jasně, už mi nic nedáš. Marcha. Hele, tu máme dalšího, ne, tu máme chodníka, takže dobře, já už vlastně těm pánteďka můžu jít plnit tam ten úkol. Jste se ptali jaký, takže mám dojít někam sem za korunu a znovu. A budu blbou cestu, takže musím jít tudy. Krásně tudy. Tak, a nebo ne, půjdu jako tudy radši. A ty jsi tady. Tu máš. Pryč od ní, pryč od ní, pryč od ní. Nic jste neviděli. Nic jste neviděli, žádný svědek tady není. Já musím jít dolů. Tak, tady je další rozcestí, jaj. Můj voz, to jsem mohl jít rovnou. Chceš? Co ty uvolňuješ? Ho, 1 ráno, 111, hustý. Kdyby už si zemřel? Ne. No ještě něco tady bylo, ne? Nebylo asi. Tak, boty ty už mám taky hezký. Já nemluv. Ha, jednou jsem tě mysnul. Takže dobrý, jak z něko půjdeme. Utíkej. Jako se hustý. Takový hezký koloseum tu máme. Ahoj babičko nějaká. Dobře, tam nějaký zbroj tu. Hele, štít hezký docela i. By se možná i hodil ten štít. A zatím nebudeme muset mít zatím nějaký štítek. A nebo možná. Budeme se ještě na různé. Strašlivý amulet plamenů. Jasně, to říká, někam budovat na ulmo, tak to jako. Uvidíme potom. To budu blíž za krunu znovu. Hele, ahoj. Joj. Tu máš. A co mi to spadlo? Hele, obrana 14, obrana 17. Necháme si to větší. A samozřejmě i lepší. Jasně, na druhém konci, jasně. Hustý, že jsem jako v jiném tom. Jasně, že to tam někde tamhle to je. No buďte, že já se s váma loučím z prvního dílu ze Sakredu a mějte se teda, takže zdarec.